Zdravím všechny diváky, moje jméno je Mrkev a vítám vás u dalšího videa ze hry Jamestown. Tato hra je podobná hrám R-Type, Tyrian a tak dále. Takže hned vám ji předvedu. Hru jsem už chvíli hrál, protože takový tutoriál a různé věci. A chtěl jsem vám ukázat, co tam je pak nového. Takže dáme obchod. Jak vidíte, můžete si tady kupovat nové letadla, nové obtížnosti, challenge pack a různě. Pak tady máme potom bonusové levely. Třeba vydržet 60 sekund, jako 15. A takové různé na body. Toto je zamklé letos a tady je to jako hodně docela. Takže dáme si třeba, jo, koupíme si loď. Takže koupím si loď třeba tuhle. To je drahá. Jaha, já na ně nemám peníze. Tak vám ukážu třetí kolo. Dáme si to těžké. Takže budu hrát na klávesnici nebo na myši, se mi to špatně hraje. Ta hra podporuje až 4 hráče, jak je vidět. Jeden může hrát na myši, druhý na klávesnici, třetí na ovladači a ten čtvrtý asi na dalším ovladači nebo na klávesnici, nevím. Možná, že aj na ty klávesnici. Takže jedem. Takže to jsem já, tam ten pán v tom letadle. A tady to jsou nepřátelští pánové. A z nich vypadávají takové steny. Toto vypadá jako bomba. Co oni střílí? Střílí, ano. Takže tady toto jsou miny, tak typuju. A jak vidíte, zatím nic moc a docela nuda. Jenomže, no, už to začíná. Až tady začne lítat enormní množství těch kuliček a vyhýbat se tomu, tak to je docela obtížné. Ty předchozí kola to byly takové zahřívací, tam bylo, co nás ty hře potká, takové ty, však to znáte. A teď vám právě ukazuju už vlastně tu pravou hru z toho. Kde už to je ta zabava. To se nějak... Jej, no a teď právě proto. Jej, já narazil tam do toho UFA. Jo, jinak hra se odehrává v nějakém roce 1615, nebo jak jsem tam postřehl, a jak vidíte, jsou tu nějaký roboti. A když jsem to dobře... Zase jsem nabural. Pokud jsem to dobře pochopil, tak lidstvo letělo na nějakou jinší planetu a tam se vlastně přestěhovali a tam bydli. No a ti ufoni je teď chcou vyhnat. No, tak toto bylo těsné. Jinak strandy série budou, neskončil jsem s tím rozhodně, jenom jsem chtěl natočit něco jinšího. No, to uvidíte na konci vlastně tady tohohle levelu. Na každém konci levelu je takový boss, takový velký pán, který si nás snaží zničit. A není to někdy snadné. Třeba také ty velké stíhačky jsou docela obtížné zničit, ale zas... No, neobtížné, ale dlouho to trvá. Tady ty roboty zničím. Tady toto. Jinak vidíte, mám dva druhy útoku, takový paprsek, který je sice jenom na jednu stranu, ale strašně silný. Nebo takový slabší, ale do více stran. To se hodí proti
většímu hluku nepřátelé. Takže pozbíráme prsteny. Jej, co to tady je? Tak to jsem se vyhnul docela těsně. A jsem mrtvý. No jinak, jak vidíte, nahoře mám srdce. Osob života, a jo, to jsem vám neřekl, mám štít. Když nabiju vlastně tamto políčko vlevo nahoře, tak pak můžu použít ten štít. Který mi dá dvojnásobný útok a dvojnásobné body. A taky odolnost proti všem letícím střelám. Ejjajaj. No, a teď to přichází. Je podivné ticho a je tady boss Dread Sentry. Jak vidíte, je to... nějaká hvězda? No. A už to začíná. Ten boss začne za chvíli metat tolik koulí, že vyhýbat se tomu bude docela hardcore. No. Jo, toto je docela hnusné, toto znám. Jaha, tady je ještě modrá koulička, já se si ji vůbec nevšim. To je docela jednoduché, to musíme takhle kroužit. Jak vidíte, zničil jsem další část bose. Má celkem 4, jestli dobře vidím. Ano, teď jsou červené, no. Tak tenhle je nějaký snadný. Oj, proč to lítá z boku? Co se děje? Nelíbí se mi to. Ono to mě chce zabít. Hej, no. Teď se... dívejte na tenhle skill. Zničím to. Tady tam tu, ty kuličky zničím. Se mi nalíbí. A teď to velké kolco. Rychle pozbírat to, co? Jinak, jak jsem v minulém díle Stranded 5 říkal, že budu dělat novou sérii a že mi tam máte pod tím hlasovat, tak jste hlasovali a už možná někteří víte, možná ne, tak vyhrál Original War. A stala se taková kuriozita docela, ta hra je z roku 2001 a teďko mám 9. prosince vyšel na to patch, takže na hru starou už skoro 11 let vyšel patch teďkom. To docela je záhadné. 25, co? Takže budu hrát s novým patchem, který podporuje větší rozlišení, ale asi to s ním nebudu hrát, protože to tam tak různě někdy bliká takové a není to přizpůsobené. To radši budu hrát na menším. Tak je Stranded. Tak to jsem pro další kolo. Mám prý nejlepší skóre. Teď základ je 75 a teď se to bude nastavit různě. Teď podle obtížnosti a tak dále. Koupíme si novou loď, vyzkoušíme, co dělají další lodě. Jo, jsou tady takové příběhové části, má to asi 6 těch kol, jak jsem to tak pochopil. Takže vlastně jsem ztroskotal, to vypadá, na nějaké planetě. To jsem já. Takže to přeskočíme, no to může celé přeskočit. Již story time. Takže... jo, a teď vlastně... aby jsme toto otevřeli, tak nám psalo, že musíme dát toto, toto a toto na obtížnost difficult nebo výš. Já si chci koupit ale nové letadlo. Tady toto. Další achievement. Tak dáme si to první. Aspoň uvidíte. Dáme si to na druhou obtížnost. A uvidíte vlastně, jak to začíná.
Slow but strong. Vypadá to hezké. Toto nebude moc dobré letadlo na manevrování. Ten multiplayer bych někdy chtěl vyzkoušet, ale není s kým, protože dá se to hrát jenom na jednom počítači. A řekněte, kdo za mnou třeba přijede z Kybernautu. Nebo já k někomu. Takže jeden. Takže mám střelit dopředu, nebo... Co to? Tak to je husté toto. Tak to je epic. Vlastně tady toto mě strašně rozbavilo, protože to vypadá jak ta základní kytka z Plants vs. Zombie, tak a ta zelená. Určitě víte. Vyzkoušíme, co to dělá. Ničí to všechno v okolí. Jo, ještě vám můžu ten štít. Silnější střely, takové fialové. Jsou to fialové, ne růžové. Tady, ano, něco jsme získali. Jak nahoře vidíte, jsou tam hvězdy. To jsou pak různě ocenění. Ne, jsem zvyklý, že mám laser. Tak hra je docela zajímavě provedená. Hráče nutí to hrát na těžší obtížnost. Když to má tak málo kol, tak prostě musíš to projet na těžší obtížnost, jinak nemůžete dál. Takže zničíme tady ty špičky. Vůbec se mi nelíbí, co tady dělají, pořád skáču jenom. Tady toto zničíme. A letíš. Co jsem... Vidíte... Na... Myslím, že tam je ještě obtížnost hardcore, jsem si všiml. Teda stala 5000 možná, teď nevím přesně. A když tady už je toto, jako není to nic těžkého, ale dokážu si představit, že na hardcore to už dá asi trošku zabrat. Vidíte, toto jsou naši vojáci, ale oni jsou tak prostě leniví, že nestřílí. Protože si myslí, že tu jsem já a že všechno zvládnu. Takže zničíme tady toho. Tady zničím, vidíte. Moji lidé tady plují pode mnou a nenapadne, že by mi třeba pomohli střílet. Ne, nenapadne. Zničíme tady tyhle meduzy. Jestli to tak vypadá. A další loď. Taky nestřílím. Napadne vás to někdy třeba použít ty zbraně? O, mistr chobotnice. Ou. Jo, jinak taková zpráva, nevím, jestli sledujete web, měli byste, ale v týmu už jsou přidáni vlastně všichni lidé, co pracují na Kybernautech, a taky jste si tam mohli všimnout jedné věci, že David už není Kybernaut, protože odešel. Takže už nečekejte videa od něho, takže žádný Minecraft s ním nebude, takže tak. Možná někdo jiný udělá. O, nějaká chobotnice. Vypadá hodně škaredě. Jo, tahle chobotnice má schopnost, vidíte jak bliká, způsobit hráči epileptický záchvat. Mrsnu po ní kouli. Už mi docela bolí prsty, ale... Tu máš kouly, chytej. A už jsme skoro v polovině. A vždycky jak tam je ta čárka. U toho bossa, tak se vždycky něco stane. A nikdy to není nic příjemné. Ne, utekla.
Ti hadí tu lítaj. Takže zničí. Ano, teď vybuchla. Teď dává velký epileptický záchvat hráči. Aby to nemohl dát a skončil v nemocnici. Když tak použiju štít. To je docela hnusný manévr, je docela těžký. No jinak tam ta bílová šipka, co jste viděli, to je raketa a ona je docela hnusná, protože ona je rychlejší většina než všech lodí ve hře. A byl by se jí vyhybat. Au. Kde já nechci v tom stát. Ano, a chobotnice není. Tada. A prý jsme dostali achievement, wow. Tak, ještě se podíváme na nějaký bonus level a to bude všechno. Takže, tady jsme peníze. Vlastně, tu story už jsem viděl. To je toto, co se mnou. Tam se vlastně jede přes taky mráky, jak tady jde vidět. Takže, vidíte, už se nám odemklo toto, protože toto, toto a toto máme. Asi to projedu všechno. Ne, to jsem nechtěl. Dáme si nějaký bonusový level. Tak dáme si... Přesit 15 sekund, to nebude těžké. Tomu nevěřím, že to je těžké. Takže, dáme si tady tuhle, protože se mi víc líbí. Ta je taková zajímavá. Bomb Dead Challenge. Přežijí 15 sekund. To nebude nic těžké. No. Ježíš, já už vím, co to bude. To nesmí blikat. Ne. Jo, přesně toto. Wow. Mhm. Tak. Já jsem si říkal, že prý 15 sekund, to bude málo, proč tam nedali 30? Už to chápu. Takže co nejvíc těch bomb musím zničit. Ujde. 5, 4, 3, 2, 1. Prčic! Tada, máme to! Tak toto bylo tvrdé. Krát 20. Takže dáme si něco dalšího. Se dá i ve dvou, ve čtyřech. Ve čtyřech to bude asi těžké, aby všichni nezemřeli. Tak dáme si toto. Dáme si to sami. Možná, že jako to pak zkusím, jako že budu hrát za všechny čtyři hráče, jakože. No ale ne. To asi ne. To bych nedal. To bych moc velký skill. Tak. A co máme udělat? Hrát 60 sekund? Chápu to tak dobře? Letím pomalu, byl mám štít. Ano, štít. Co, ty kaktusy už začínají střílet? Pozbíráme hvězdičky. Hvězdičky. Kurde, už vidím všechno možné. Prsteny, šroubky, nebo co to jsou. Spíš takové šroubky. Takové ty matice na ty šrouby. A začíná se to nějak trošku sekat. Je tady moc efektu. Ono se to nezdá, ale ta hra je dosáhná ročná. Není o to jakože bez natačení to jede rychle, ale já tady potřebuju každé FPS navíc, protože
To je fakt hra o rychlosti. Tady jedna sekunda je vážně hodně. Oni vážně střílí? Nestřílí, kecaj. Už to rychlejší, vidíte? Legendary combo. Tuto hra úplně tak zbustila se. Doufám, že se nevyplo nahrávání. No, budu v to doufat. Au, 8 sekund před koncem, tak to jsem failnul. Tak tímto failem se určitě rozloučíme, protože na druhý šanci bych už neměl chuť. A pokud se vám toto líbilo, tak dejte určitě like a komentář napište a sledujte určitě ostatní videa od Kybernautu. Takže čau.